Takže krásný nedělní den všem. A dneska se venku udělal docela pěkně. Ale je teda obrovský vítr. A podle mě, jak zaleze sluníčko, bude skurvená zima. Takže jsem přemýšlel, co dneska dělat, protože mám docela dost práce na jednom projektu, který potřebuji nějakým způsobem s tím teďko pohnout vlastně. Tak, jelikož jsem včera narazil vlastně na ty 2 javory v Tesku, a tak jsem se rozhodl, že přesadím do nějakých rozumných květináčů, takže skočím teďko do Bauhausu pro nějakou hlínu květináče a tak dále. Uděláme z toho nějaký menší videjko, u toho počilujeme, pokecáme. No a pak budu makat, takže dneska to bude takový asi víc klidu, žádný stres, žádný hrad. Dneska je přesně to počasí. Teď aktuálně, kdy netočíte ani hovno venku. A to z toho důvodu, že je neskutečný vítr, tyjo. Jakože fakt jako brutál. Jelikož včera v Tesku jsem narazil na japonský javory a dlouhodobě jsem ten japonský javor si chtěl pořídit, takže jsem si koupil včera 2 a jelikož se to vždycky prodávám tady v těch malých pěstebních květináčkách, takže jsem skočil dneska do Bauhausu pro hlínu, pro květináče a nějakým způsobem to přesadím. A mezi tím si vlastně můžeme tak nějak asi probrat tu situaci kolem těch daily vlogů, jelikož dneska to bude, nebo dneska je to vlastně 14. den. Nevím jak vy, ale já jsem si reálně fakt nepředstavoval, že vydržím nahrávat videa a editovat a vydávat to vlastně 2 týdny v kuse bez jediný nějaký prodlení, nějaký zástavy a tak dále. Takže minimálně z mojí strany je to docela úspěch. Asi se nehodlám to nějakým způsobem teďko ukončit, nějakým způsobem mě to baví. Chci se naučit líp stříhat, dělat nějaký ten edit rozumnější. Časem přibudou i lepší věci, protože přibude i počasí, což podle mě je takový docela problematický faktor u nás v České republice. Když chcete natáčet daily vlogy a nic se neděje, tak je to na hovno. A když je hnusně, tak se ani nemá co dít, což je prostě dost nepraktický. Takže možná to je vlastně taky ten důvod, proč tady tolik lidí, nebo proč moc lidí to tady u nás nedělá, protože když si to tak vezmete, tak teď je to docela jako v pohodě. Protože je docela jako rozumný počasí, ale když si vezmete potom, dejme tomu, já nevím, podzim, zimu, tyhle, prostě jako nemáte moc co dělat. Vlastně v zimě tady u nás v České republice tak začíná být tma třeba ve 3 odpoledne, jo, prostě, takže tam byste měli foťák pomalu s nočním viděním, abyste mohli něco nahrát. Což je prostě jako tak trošičku psycho, ale reálně, co jsem teďko hledal na internetu, tak těch Čechů, vlastně Čechů, kteří by točili tyhle ty daily vlogy a nějakým způsobem si s tím dali aspoň trošku práci, fakt, tak zase úplně tolik není, což částečně nahrává mě. Když by se na to někdo začal časem koukat, tak by to mohlo být docela fajn. A jak jsem se bavil se známou, tak přece jenom je tady hromada ženských, co dělají vlogy, ale těch chlapů je to přece jenom pořád o něco míň, no. Ale tady krásný mech. Bych to mohl nějak rozpěstovat potom. Tyhle si hroutí, vy. Ty drž, už si dáme bokem. Takže jak říkám, no, daily vlogama určitě nehodlám přestat momentálně. Protože když člověk začne dělat ty daily vlogy, tak potom vlastně přemýšlí trošičku jinak. Přemýšlí jako, že chce dělat něco, co nezná, něco, co nedělal, musí o tom mnohem víc přemýšlet a tak dále. A vlastně během
nějaký té doby, tak se to hrozně zautomatizuje ty procesy. Takže místo toho, když třeba první den někam jdete, tak prostě pořád přemýšlíte, co byste mohli natočit a co by se dalo udělat a že to chce něco prostě super, nějaký terno a tyhle ty věci. No, vlastně postupem času zjišťujete, že stejně nejlepší záběry vám udělá taková ta, myslím, úplně neplánovaná, protože točit daily vlogy, ať si někdo myslí nebo ne, tak víceméně plánujete už ten díl nějakým způsobem dopředu. A už když natáčíte nějaký záběry, tak už asi máte trošičku v hlavě obraz toho, že co asi ten den budete dělat, nebo jakým způsobem to hodláte stříhat, nebo když natáčíte nějaký timelapsy nebo jakýkoliv jiný záběry, tak už vám tak jako trošičku jede v hlavě vlastně nějakým způsobem ta představa toho dílu, který jak bude vlastně vypadat, až ho dostříháte. Nemáte určitě nějakou pevnou představu, protože nebo ne, nemáte. Neměli byste mít úplně pevnou představu, protože potom by vás to z toho taky mohlo denně jednout, protože nejhorší je, když máte nějakou představu vlastně v hlavě a teď si sednete večer k tomu a najednou vám to prostě neladí, nesedí, jak byste chtěli. A budete z toho hrozně smutný. To stalo třeba mě u těch prvních dílů. Měl prostě představu, jakým způsobem to udělám. A ono to prostě nevyšlo tak, jak jsem chtěl, tak jsem byl vlastně z toho trošičku smutnej. Jo, tady mám ten mech, tyba. Dáme sem, on se chytne snad. Jo, takže vlastně je lepší úplně se nesnažit naplánovat si ten den, nebo takhle, naplánovat si ten edit, to video, který z toho vlastně chcete dostat. Naplánovat si den je naprosto super právě. Bez toho to zase úplně tolik nefunguje, protože vlastně, co si budeme povídat, než jsem začal točit ty daily vlogy, a když jsem o tom prvně přemýšlel, tak kolikrát člověk má takový ten den, kdy opravdu udělá jenom to, co musí, tím pádem v mém případě opravdu jako ven jsem šel jenom pro jídlo a ze psem. A tím jako to haslo. To byl přesně jako důvod, proč jsem se do toho nepustil dřív, protože jsem říkal, tyhle, co já bych dělal. No, jenže když vás to začne bavit, tak nějakým způsobem najednou vymýšlíte hromadu věcí, co byste mohli dělat. A tím pádem i natočit. A není to vůbec špatný. Jak jsem říkal už před několika dny, tak zaprvé vás vlastně to denní vlogování naučí pár věcí. Jedna z toho je ta, že se dokážete koukat na ty věci znova tak jako trošku jinak. To si uvědomíte, že tu věc, kterou vydáte den co den, třeba kolem který chodíte do práce, nebo na obědy, do hospody, do baru, to je úplně jedno. Tak si uvědomíte, že jste se na to třeba nikdy ani jako pořádně nepodívali. Třeba na nějaký barák, sochu, cokoliv. A to je podle mě hrozná škoda, že lidi často chodí opravdu automaticky prostě jdou z bodu A do bodu B. Já jsem to tak dělal hodně dlouho a docela přesvědčivě pro sebe. A vlastně jediný, co z toho máte, je vlastně, že se dostanete na to místo včas, ale neužijete si tu cestu. A jelikož ta cesta vám zabírá docela dost času, by podle mě jako stálo za to si i tu cestu trošičku užívat. No. Že život není jenom o tom se dostat odsaď tam, nebo prostě přežít, ale jde o to si to nějakým způsobem užít. Nevím, no, to jsou takový zvláštní myšlenky, které mám dneska v hlavě. To je takový motivační asi díl trošičku.
A jak říkám, no, hodně jsem se zamýšlel teď vlastně nad tím, že jsem 14 dní, 2 týdny v kuse natáčel svůj den co den. Přemýšlel jsem, jestli v tom pokračovat, jestli to dělám nějakým způsobem dobře, jestli mě to baví. Protože často vás může takový to nadchnutí vás může trošičku zmást od toho, jestli vás něco baví nebo ne, protože je to nová věc, tak jste natěšený a tak dál. Přitom vlastně zjistíte, že vás to nebaví. Myslím, že mě to vlastně baví. Nějakým způsobem mi to trošičku zpestřuje ten den. A tím, jak dost často se pohybuju sám, dělám věci sám, tak se můžu vlastně nějakým způsobem podělit o ty věci, zážitky, dejme tomu věmy, požitky, zkušenosti, znalosti a tak dále. Přesazeno jest teda, teďko už jenom zaleju, sluníčko krásně zašlo, takže úplně ideál. Nechám je odpočinout, já se přesunu, potřebuji dneska dělat docela dost věcí do práce a takhle. Naštěstí teda zítra je volno, což pro mě nic neznamená, já doufám, že pokud bude lepší počasí než dneska, tak nejspíš bych vyrazil na Stalina na prkno, takže by si udělal nějaký docela pěkný záběr, zase by tam bylo to prkno. A tak dál. Já se obávám, že teď už je to asi docela dlouhý povídání. Doufám, že se mi nevypla kamera, ale ne každý den bude tak akční, většinou prostě ty sestry už mají nějaký takovej svůj, bych tomu řekl, takový ten řád, už prostě když to stříhám, tak vždycky vím, co bych chtěl mít na začátku. Většinou je to tak, že prostě na začátku je ráno nebo cesta, pak jsou nějaký střihy z města, pak nějaký malý kec a pak eventuálně střihy z města pryč a tak nějaký sumary toho, co se ten den dělo, takže je to vlastně taková mašinérie a tím, jak to jede každý den, tak určitě vás to nějakým způsobem zasáhne nebo nezasáhne, určitě vás to změní. Čím teďka prostě čumím na mraky. Říkám si, že jsou fakt hezký, což dřív nějakýhle jako myšlenky vůbec nenapadly, nebylo to o tom, že by se mi to nelíbilo, ale o tom, že jsem se na to prostě ani nekoukal.